Na zasedání Euroasijské hospodářské unie, respektive na zasedání Rady svazu v Moskvě, prezident RF učinil závažné oznámení. Prezident Běloruska Lukašenko k tomu řekl toto. Jde o to, že mě Vladimír Vladimirovič dnes informoval o tom, že dnes podepsal nařízení týkající se našich kroků vedoucích k dislokaci jaderných prostředků v Bělorusku. Takže už existuje konkrétní dokument. To znamená, že už se o tom rozhodlo. Ano, formálně se potvrdilo to, co dříve zaznělo ústně. Co nás se týče, museli jsme připravit pro to konkrétní místa, sklady a tomu podobně. Všechno toto jsme již učinili, takže ve finále započal transfer hlavic. Takže to už začalo? Ano, už to začalo. Už je to v Bělorusku. Je to možné. Vrátím se a podívám se. Prezident RF Putin v rámci summitu Euroasijské hospodářské unie navrhl, že je na čase, aby byla ustavena vlastní ratingová agentura Unie či svazu, která by příští hospodářský rozvoj společenství objektivizovala konkrétní a přesnou statistikou.